jsem tady za Martinková a my jsme tady teďka ve studiu ve virtuálu a točíme pro vás reportáž z našeho milovaného Ledového království 2 a mám tady svého oblíbeného milého, je to Mila Koenig, který mi hraje vlastně v té pohádce mého milého přítele Kristofa. Ahoj Milo. Ahoj. Tak to je Mila, my se tam máme rádi. Tak co, jaký to je znovu vstoupit do těch stejných vod po druhé, do takhle teďka oblíbené a populární pohádky, jako je Ledové království 2? No, tak jako zároveň jsem se těšil, že to budu dělat a zároveň jsem nervózní, protože jsem si říkal, že už jak je ten časový posun od toho odstup, takže jsem si říkal, abych to trefil a vůbec tak jako vždycky v tom jako v dabingu jsem takový nemoc jistý, takže mám i obavu, ale zároveň jsem jako rád, měl jsem trošku strach, že jsem viděl, že se připravuje už druhý díl, tak jsem si říkal, jo, tak doufám, že v tom zase budu. Řekni mi, máš rád vřelá oběti? Mám rád vřelá oběti. Tak tady je jedno a jedno pro vás a my se na vás strašně moc těšíme. Tak brzy v kině. Díky, ahoj. Ano, Elzo. Kristof a Sven! Samanto! Vždyť já žádnou Samantu neznám! Ledové království 2 v kinech od 21. listopadu.